Ahoj lidi, vítám vás u mého dalšího videa a dneska tady máme minihru Murder Mystery, kterou tady nově přidali na server The Hive Minigames. Tak jsem se teda rozhodl, že ji budeme natočit a jdeme na to. Princip téhle hry je takový, že jsou tu tři role, detektiv, murder a innocent. Aha. Innocent má za úkol pozbírat 10 goldů a trefit šípem Murdra. A Murdr má za úkol zase všechny zničit a Sheriff má nekonečno šípu, takže může toho Murdra takže prostě může utracet ty šípy. A jeden šíp se rovná 10 goldů. Zatím tu žádný gold nevidím. A za chvilku by to měl být. Jinak, my jsme zase inocenti, takže musíme hledat ty góry. Jo, tady je. Tak. Tady je druhý. Ty. Ale je škoda, že tu na těch... No, tady to není. Škoda, že tady na tom... Na téhle minihře... Že to jsou jenom dvě mapy. Právě. To je strašně málo. Ale jako i tak se to dá hrát. No. A na této mapě jste mohli třeba vědět, že jsme mohli jít přes knihovnu, anebo... A nebo tu je takový chyták, že tu vlezme do toho a nás to portne. A... Já ne goldy to nevím. Je to mich ne, nebo ne? Ne, není. Wow. Zajímavé. Kdyby to byl on, wow. Zatím Murder zničili jenom dva lidi. To je zatím hodně málo. Tak ještě jeden goldík. Už to budeme mít. Yes. A jinak to jsou i... Nějaké nové modely, třeba tady je svíčka. To vypadá tak zajímavě a dá se přes něj chodit. Takže ještě zajímavější. A teďka můžeme luštit, kdo je ten murder. Teďka se chce i tak trochu schovat ten murder. Já bych jí řekl, že to je... Ježišmarja. A zapomněl jsem říct, že když jedno vystřelíte, tak už ho po druhé nemůžete mít. Ten luk s tím šipem, takže už to je pro mě blbý. Si můžete akorát nazhromaždit ty goldy, z toho mít ty šipy a pak teprve vystřelit, nebo můžete nazhromaždit jenom 10 goldů a jenom jedno vystřelit za celou hru. A nejlepší je si to vždycky nazhromaždit. A pak ještě je na té druhé mapě, tady je kotel, tam je automat, za 5 coinů nám to dá takový. Nějaký efekt. Náhodný. Buď spítka, nebo neviditelnost. A nebo noční vidění. Nevím, na co to je, ale... Fakt dobré, no. Tak si zkusíme další efekt. Zase noční vidění. Aha. What the fuck? Aha. Tak už zničil další dva lidi. Ještě tři goly mi... Jo, vlastně. Jo, yes, máme neviditelnost, ale jenom na 2 vteřiny. 10 vteřin. Já jsem řekl 2, protože tam právě byla neviditelnost, síla 2.
Aha. Takže co? Jo, my jsme vyhráli, no, ale oni jako po ní střelili tak trochu pozdě, si myslím. Aha. Jaké ty nohy? Co to je? No. Michnie, ahoj. A tady jsou zatím moje statistiky. Murder jsem byl čtyřikrát. Dvakrát jsem zničil Murdra. To první experience, nevím co je. Games played. Asi, že jsem to hrál 30krát. A zbytek si povíme dál. Ano, a to je ta druhá mapa. Tak jsem zvědavý, co to budu. Podle mě Innocent. No, klasika. Wow. Jo, to jsou ty automaty. Sice tady jsou ty automaty dva, ale jsou tu. Aspoň jeden gold. Aha. Ještě kdybych uměl skákat, no. Tak by to bylo lepší. Aha, no. Ty jsem to nezaskočil. Aha. Aha, to je on. Tak aspoň jeden bude můj. Mě tu teďka něco nehraje, že by to byl on. Teď co tam je za ním? Ne? Aha, to je gold. Wow. No nazdar. Wow. Aha. Koho, kdy, kde, jak? Nevím. Bože, můžeš ještě tak mě odlézt po žebříku aspoň. Jo, jinak i Murder může mít ten luk, takže to je pro nás Innocenty nevýhoda a šerifa. Jinak podle mě je šerif ten Melon. Jako ten, jo, tam je. Ten s tou hlavou toho Melonu. A nebude to ten, ne? Ne? Co tu děláš? Jo, takže to není on. Jsme to mohli slyšet, že to byl někdo jiný. Už zase nějakou trefil. Aha. Nazdar. Aha, dobře. Tak teďka uvidíme, kdo to byl a kdo ho trefil. Jo, aha. Tak Mordar měl i nejvíce těch coinů. Wow. To bych nečekal, že se více věnoval těm coinům. Tak, co tady máme dál? Coin in. Ty krás, to už jsem jako nazbíral 368 coinů. Wow. A 17 mě sejmuli.
Jinak tady nahoře můžete vidět, kolik mám procent na Murdra a kolik na Šerifa. Takže 6% mám na Šerifa a 3,5% na Murdra, takže budu jasně zase innocent. Vždycky ty procenta tam jdou vždycky nahodně a... Už nevím, co mám říct. To bylo? Aha, no pozdě. Už rádi. Tak rychle. Kde jsem tu slyšel coin? On byl tady nahoře? No jasně. To je jenom pro mastery. Tak ho přeskočit. Takže šerif je tam dole, no už můžeme vidět. Cože? Konečně. Wow. Ty kras. Aha, tak už ne. Na Mordra jsem měl 15%, pak na 10 a teďka 9,5. Tak co to je? No ještě tady je takový malý parkour, kde ještě nikdo nikdy nedokončil, protože to, za tak malý čas určitě to nemá jak někdo vyhrát. No, zase innocent, jasně. Wow, přímo magic. To je třeba ta neviditelnost za těch 5 coinů. Tak ten červený to není. Tam, jo, víš mi, jak se tam dostal. Jo. Nazdar, čau. Yes. Aha, no dobře. Tak já jdu na novou hru. Bum, bum. No, super. Zase innocent. Klasika. Kde to vlastně budou goldy? Tu nahoře přece. Aha, aha. Chápu. Aha, to je rychle. A i na těch port... Ty krasko, aha, šerif je dead. Jo, ještě to je taková dobrá věc, že... Když někdo zničí toho vraha, tak...
Takže když někdo zničí vraha, no tak ten vrah tam jakby zanechá. Když někdo zničí šerifa, tak tam po něm vždycky zbírá taková čepice. A ten, kdo vezme tu čepici, tak se stane on šerifem. Jenže vůbec nevím, kde to bylo. No, bych chtěl být ten šerif, samozřejmě. No, no. No, já už asi vím, kde. Bože můj, jako nemůžu se ani užít. Nějakého toho šerifa. No zdar. Zamáváš mi? Zamávej. No, čau. Tak jdeme nechat skakat parkour. Aha, 10% na šerifa. To je docela dost. 12? 11. Aha. Aha. No. Prost, tak teďka bych jako mohl něco být. Plus, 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 plus. No, ještě můžu čekat. Plus, plus. Je fakt zajímavé, to jsem dlouho neměl. Jsem ji potom normálně stískal, to měl jsem to ve. Jinak já chci vědět, jak se tam chodí do té jedné místo. Aspoň, že jsem utek. Počkej, nevím, kdo byl šerif. Aha, to je ta místnost. Tak jsem hledal. Tak jak se to jde. Jo, aha, někde z... Jo, někdo už vzal tu čepici, takže už je... šerif. Ještě dva goldy. Tak jsem připraven vidět murdra. Aha, já jsem neviditelný. Jo, držím v ruce ten luk a jdu vidět. No, no. Bože, proč aspoň nemůžu já někdy vidět toho murdra nebo něco? Fakt zajímavý. Tak toto je nejlepší skin, který jsem kdy viděl. Wow, taková láhev, ještě ten špůn na té hlavě. A ta láva v něm. Mě to taky zase vyhodilo, tak jsem zase tady. A zkusíme si zase ten parkour, jestli nám to vyjde. Aspoň trochu dál. Aha, tak dá. Jednou jsem došel až... Mohli by se to vidět... Kdybych šel aspoň trochu nějak na bok. Jo. Ne. Tak vám to asi neukážu. Nebo vám to ukážu, až budu tak trochu dál. Tak už jsme tak trochu dál s tím parkourem. A byl jsem tam jednou, ne, tady. A tam jsem dostal nějakou trofej jinak. Jinak tady je takový malý checkpoint, takže kdybychom spadli, tak by to sice chvilku trvalo, ale dostali bychom se tam. Tak zkusím to pak s váma. Pak teďka.
Doufám, že nám to aspoň vyjde. Je, máme checkpoint. Kurňa, pořád podobně. To je někdo normální. Ne. No nic. Jdeme dále hrát. Jestli nám to už půjde vůbec. 42. No. 24. Chodně, co napíše dál. Nic. Nebo se tam ještě nějak... Jo, dostaneme. I8. Nechápu to. To je nějaké jeho I8. Tak. Vlastně pokus. Wow. Tak to zkusím teda ještě jednou. Jestli nic, tak to zase budu muset vypnout ten server. A zase to zapnout. Tak asi nic, no. Akorát je tady ještě taková jedna hlavní místnost. A tady je trůn. Speciálně pro mě. Udělaný. Pro Kingboje CZ. Co to má být toto? No jsem se to teda znovu připojil na ten server. A co to to má? Co to je? Jo, chápu, to má být jako oheň a tohle má být jako popálení. Divné, no. Tak se teda znovu odpojím a znovu připojím. Jestli mi to teda půjde. Tak, půjde to už, nebo ne? Řekni mi to. Fakt ne. Nechceme to pustit. No, ne. Taky. GG. Co to má jako být? Já nemůžu hrát Mold Majestry. Proč? Nechce mi to spustit. A to mě taky GG. Co to má jako být? To jako půjde na jinou hru? Aha, jo. Ale ne. A Dead Runny nechceme. My chceme Murder Majstry. Tady by to mělo jít. Jo! Konečně. Jo. Wow. Když se to zaokrouhlí, tak 10% na Murdra. Až... Aha, tak už 7% na Šerifa. Jestli budeme dneska nějaká... No, teďka spíš nějaká zvláštní osoba, tak... Už to ukončíme. Ale jsem innocent, takže... To ještě jenom končíme. A ne. Jo. Super, to je jeden goldík. Aha, to už je kliknul. Wow.
Jo, aha. Nazdar. Nazdar. Jo. Aha. To dáme. Já jsem si to myslel. Jinak vždycky, jak nás trefí, tak budeme mít takovou jakby kajonovou barvu. Vidíte, takhle i mě, say something. Protože jsme jakože dů. Hele, moc nejde. Jak to lívnul, ne? Protože jsme jakože duchové. Ale je fajn, jak se na nás dívají, tak. Čau. Nazdar. To je hacker. Aha. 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 Aha, protože jsme duchové, tak můžeme lítat. Wow. Parkour skills. My parkour skills. Zkusíme si nějak takhle dostat na stůl. Aha. Ho. To je bariéra. Oh. Yes, jsme na stromě. Zkusíme se dostat tak trochu i výš. Jestli to půjde. Jo, jde. Ještě na tu špičku musím. Jo. Yes. A tam to je výš. Tak si zkusíme ještě na tamten strom pokusit mě vylézt. Konektuju, to je něco. Nechápu. Aha, aha. Aha. Reply. Boom. Aha. Reply. Boom. Kam? Aha. Aha, to se nejde. Hacker pro. Bože, proč to trvá tak dlouho, ta hra? To jako někdo neví, jakože to je nějaký hráč, jako kterého jako můžou trefit. Yes. Aha, to ještě nejsem na tom nejvyšším bodu. Ale teďka jsem na Schválně, co je výš? Kurňa, fakt, ale věž je výš. O jeden blok. Konečně, jo, konečně ho někdo trefil. Tak poslední hra. Už to, na to fakt nemám nervy. A tak Innocenti prohráli. Aha, podívejte se.
17% na Mudra a 12% na Šerifa. To jako může něco znamenat. Ale taky nemusí. To je ten problém. Smoke weed every day. Dobrý večer. Jinak je... Ty mi neutečeš. Kurňa. Tak to bylo docela dost kilů. Cože? Jak to, že jsem mě nekilnul? Je, to je ten můj dobrý. Aha, to je šerif. Co, odkud? Proč? Ale aspoň jako něco. Musíme ještě nějakou do... Musíme ještě další hru. Jestli nic, tak kašlám na to už. Mohli bychom to vždycky mít i šery. Barhaus wants. Ne, nemám zájem. Nemám zájem. Tak to jsem aspoň tu hru. To je jako fakt. Hua. To jako mělo být. No a spolky jsme od toho ducha, no. No to je spolky. Nikdy to nefunguje. Je, tohle je Michlie. No nic, tak já se teda s vámi loučím i s Michniem. Tak dejte like, po případě i odběr se zvonečkem. Napište komentář, protože já už fakt nevím, co mám točit, tak mi tam napište, co mám natočit, prostě co si máme zahrát. Protože fakt ten výběr je omezený, tak už nevím, co mám. Co, prostě už nevím, co vás baví. Nevím, co už mám dál natočit, tak mi tam teda napište komentář. Já se teda s vámi loučím, dejte like a ahoj.